Boží slovo v životě církve. Když před 2000 roky největší učitel, který kdy působil na tomto světě, na travnatém pahorku přednášel nadčasové poselství, nebe se dotýkalo země. Když Ježíš lidem nabízel chléb života, sedělo posluchači a poslouchali jako přikovaní. Jeho slova otevírala oči, dojímala srdce posluchačů a také je občas zaskočila, protože jim říkal věci, které jim jejich učitelé náboženství nikdy neřekli. Blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské, vysvětloval. Blaze tichým, blaze milosrdným, nebude-li vaše spravedlnost o mnoho přesahovat spravedlnost zákonníků a farizeů, jistě nevejdete do království nebeského. Matouš 5:5-7:20. Ježíš šel ve svém učení mnohem hlouběji a ukázal na to, jak nitro člověka odhaluje jeho povahu. Každý, kdo hledí na ženu chtivě, již s ní zcizoložil ve svém srdci. Já však vám pravím, abyste se zlým nejednali jako on s vámi, ale kdo tě uhodí do pravé tváře, nastav mu i druhou. Milujte své nepřátele. Buďte tedy dokonalí, jako je dokonalý váš otec. Ve svém kázání odhalil tajemství pokoje a trvalou platnost Božího zákona. Ohromeni lidé v zástupu říkali, nikdo nikdy takto nemluvil. Avšak lid sice v srdci souhlasil s Kristovými slovy, ale jen málo kdy byl ochotný začít podle nich žít. Dům na skále. Ježíš věděl, že jeho kázání vyvolá odpor, a proto zakončil svoje kázání působivým podobenstvím, které přiléhavě zdůraznilo, jak důležité je uplatňovat myšlenky, které v kázání pronesl. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Tu spadl příval, přihnaly se vody, zvedla se vichřice a vrhly se na ten dům, ale nespadl, neboť měl základy na skále. Ale každý, kdo slyší tato má slova a neplní je, bude podoben muži bláznivému, který postavil svůj dům na písku. A spadl příval, přihnaly se vody, zvedla se vichřice a obořily se na ten dům a padl a jeho pád byl veliký. Celá staletí před Kristovým kázáním nahoře zdůraznil prorok Izaiáš trvalou platnost Božího slova. Slovo Boha našeho je stále na věky. Apoštol Petr citoval tuto pasáž z Izaiáše a potvrdil ji slovy. Toto je slovo, které vám bylo zvěstováno v Evangeliu. Slovo Boží je tou jedinou pravou jistotou světa, napsala Ellen Whiteová. Slova, která Ježíš Kristus pronesl ve svém kázání nahoře, obsahují velké zásady Božího zákona a Boží povahy. Kdo na nich buduje, buduje na Kristu, na skále věků. Přijímáme-li tato slova, přijímáme Krista. Pouze lidé, kteří přijímají jeho slova, budují na něm. Základem je písmo. Kristus postavil svoji církev na základu písma. Kristus od počátku představoval písmo jako pevnou skálu, na které je možné stavět. Tráva uschne, květ uvadne, ale slovo našeho Boha trvá na věky. Historie prokázala pravdivost těchto slov. Když se apoštolové navzdory všem předpokladům postavili na tuto skálu, zásadně změnili tehdejší svět. Pronásledovaná církev, vystavená různým zkouškám, zůstala pevná proto, že spoléhala na Boží slovo. Brány pekla nedokázali přemoci ani reformátory, kteří také stavěli na písmu. V průběhu věků Bůh promlouval prostřednictvím svého slova a vedl svůj lid z temnoty do většího světla. Tak to vedl i Williama Millera, farmáře z počátku 19. století, který pozorně studoval písmo. Na základě pilného studia písma
Miller došel k závěru, že se Kristus velmi brzy vrátí podruhé. Kázal ochotným posluchačům i o proroctvích z knihy Daniel. Když Ježíš nepřišel podle očekávání, prožili hořkou zkušenost. Ale dokonce i toto velké zklamání Bůh předpověděl ve zjevení 10. kapitole 8. až 11. verši. Bůh apoštola Jana vyzval, aby snědl Danielovu otevřenou knihu, kterou ve svých ústech cítil sladkou jako med. Ale záhy v jeho žaludku zhořkla. V pohledu do budoucnosti uslyšel nebeský příkaz. Je třeba, aby znovu prorokoval proti mnoha národům, kmenům, jazykům i králům. Pevný základ víry. První adventisté byli přesvědčeni, že Bůh stále mluví skrze písmo a pokračovali v pilném studiu Božího slova. Ellen Whiteová o této zkušenosti po letech napsala: mnoho našich lidí si neuvědomuje, jak pevně byly založeny základy naší víry. Po velkém zklamání v roce 1844 připomněla, že malá skupina věřících zkoumala Bibli, jako by hledali skrytý poklad. Společně jsme se setkávali, studovali jsme písmo a modlili jsme se. Často jsme takto spolu zůstávali až do pozdních nočních hodin a někdy i celou noc. Modlili jsme se za světlo a studovali jsme slovo. Tito bratři se setkávali znovu a znovu, aby zkoumali Bibli, aby poznali její význam a byli připraveni předávat její poselství dalším. Když se ve svém zkoumání dostali do bodu, kdy si řekli, už nedokážeme jít dál, sestoupil na mě duch, Páně, dostala jsem ve vidění jasné vysvětlení pasáží, které jsme zkoumali. Dostala jsem také pokyny, jak máme správně pracovat a učit. Tímto způsobem jsme obdrželi poznání písma o Kristu, o jeho poslání a kněžské službě. Byla mi objasněna řada pravd, které nás provázejí od té doby až do okamžiku, kdy vstoupíme do Božího města. Předala jsem ostatním pokyny, které jsem obdržela od Pána. Když Ellen Whiteová připomínala toto intenzivní studium Bible, uvedla, že pokud neměla vidění, bylo pro ní obtížné porozumět biblickým pasážím. To ovšem dokazuje, že výklady, které obdržela ve vidění, nejsou jejími názory, ale pocházejí od Pána. Napsala toto: v této době jsem nedokázala chápat úvahy bratrů. Bylo to, jako by moje mysl byla uzamčená a nedokázala jsem pochopit význam písem, která jsme studovali. Toto byla jedna z největších bolestí mého života. V tomto stavu mysli jsem se nacházela až do okamžiku, než nám byly jasné všechny hlavní body naší víry v souladu s Božím slovem. Bratři věděli, že dokud jsem neměla vidění, nedokázala jsem těmto věcem porozumět. Zjevení pak přijali jako světlo přímo z nebe. Společně s tím, jak se malá skupina rozrůstala a pokračovalo intenzivní studium Bible, ustálil se základní soubor věroučných bodů, jako jsou očištění nebeské svatyně, poselství tří andělů ze zjevení 14. kapitoly, svatost 7. dne, soboty a smrtelná podstata člověka. Světlo, které nás vedlo. Hnutí adventistů 7. dne od počátku přijalo písmo jako svůj základ a vodítko. Ellen Whiteová na jedné straně řekla, že pravda se postupně odhaluje a my musíme přijímat rostoucí světlo poznání. Zároveň vyslovila i varování. Někteří lidé přijdou z výklady písma.
které oni sice považují za pravdu, ale které nejsou pravdivé. Bůh nám dal pravdy pro tuto dobu jako základ naší víry. Nemáme přijímat žádná slova a poselství, která odporují zvláštním bodům naší víry. Tito lidé obhajují svá tvrzení spoustou biblických textů. Písmo je Božím slovem a je dobré se jim řídit. Bylo by proto velkou chybou zastávat postoj, který by zpochybňoval základ, který položil Bůh. Bible je živé Boží slovo. Tvoří základ církve a je průvodcem naší víry a praxe. Odhaluje Boží vůli a učí nás nadčasové principy, které můžeme aplikovat do všech oblastí našeho života. Jak vysvětluje náš oficiální dokument metody studie Bible, máme se snažit pochopit jednoduchý a zřejmý význam studované biblické pasáže a vyhnout se používání historicko-kritické metody a dalších přístupů výkladů, které staví pouze na lidské poznání. První základní výroční bod Adventistů 7. dne říká: Písmo svaté, starý i nový zákon, je psané Boží slovo, které bylo dáno Boží inspirací. Inspirovaní autoři mluvili a psali pod vlivem Ducha svatého. V tomto slově Bůh svěřil lidstvu poznání nezbytné ke spasení. Písmo svaté je nejvyšším autoritativním a neomylným zjevením Boží vůle. Je měřítkem charakteru, zkušebním kamenem zkušeností, autoritativním základem učení a spolehlivým záznamem Božích činů v dějinách. Milí spoluvěřící, Boží slovo je základem, na které Bůh postavil svoji církev. Ježíš zve každého z nás, abychom na tomto pevném základu budovali svou naději, povahu a celý náš život. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Tu spadl příval. Přihnali se vody. Zvedla se vichřice a vrhli se na ten dům. Ale nespadl, neboť měl základy na skále. Moc děkuji těm, kteří nám předali zapsané slovo. Autorem toho textu je předseda církve adventistů, bratr Ted Wilson. A pod vlivem Božího ducha vlastně nám autoři sepsali tohle poselství, které nás bude provázet celým týdnem. Tento týden má být výjimečný. Nejenom proto, že budeme něco číst, ale tento týden může být novou zkušeností s Božím slovem. Tento týden má být speciálně zaměřený na náš duchovní růst, ne že by ostatní dny tak zaměřené být nemají. Ale přece jenom je dobré, když máme i tenhle ten týdenní cyklus, kdy můžeme plánovaně odložit věci, které je možné odložit. Proto je dobré mít i v závěru modlitebního týdne dobrovolný půst, kde člověk celý týden nějakým způsobem něco prožívá a pak vlastně formou toho půstu chce něco Pánu Bohu odevzdat, chce vyjádřit vděčnost a chce také, aby Pán Bůh mohl požehnat ten můj duchovní růst. Takže to, co teď budeme prožívat, není pouze forma, ale je to příležitost, kdy Duch Boží se může více a lépe dotknout našeho srdce, tak, aby skutečně jsme mohli duchovně růst. Téma, které bych chtěl, nebo ten můj dovětek, nebo ten komentář, jsem nazval Boží slovo v životě církve nebo vůbec lidstva. Původní Boží záměr byl jaký? Jak se chtěl s lidstvem setkávat Pán Bůh? Osobně, tváří v tvář. Chtěl mít osobní, konkrétní společenství s člověkem, ale to se přerušilo hříchem
do kterého vstoupil Adam s Evou, a tím se tohleto setkávání přerušilo a úplně skončilo. Od této chvíle nedochází už k osobnímu setkávání tváří v tvář, ale co, jak to dál pokračuje ten vztah? Že je slyšet Hospodinovo slovo. Prostě zaznívá Boží slovo. Už to není to, že se setkáváme osobně. To znamená, ale že se Pán Bůh od svého stvoření neodvrátil. Že ho nenechal na pospas, jak by se to teoreticky mohlo stát, když Pán Bůh řekne, v den, kdyby z něho pojedl, tedy ze stromu dobrého poznání zlého, propadneš smrti. Ten text zní jako definitivum. Jako kdyby Pán Bůh řekl, tím spolu končíme. Ale tohle to se nestalo. Cílem komunikace, která dál pokračuje, tedy slyšeného a zjevovaného Božího slova, je spása člověka, záchrana. K tomu všemu to má skutečně zpět. A tak Boží hlas zaznívá mnoha různými způsoby. Posílá různé posly, proroky, má svoje mluvčí, dokonce andělé sestupují, aby promluvili k člověku. Promlouvá k Noémovi, Abrahamovi, Izákovi, Jákobovi. Ale pak tady přichází postava, která je mimořádná v komunikaci s Hospodinem. Ještě nejsme v Novém zákoně. Dokázali byste odhadnout, kdo byl takovou mimořádnou postavou? Ne Enoch? Mojžíš. Mojžíš byl mimořádnou postavou, co se týká komunikace člověka s Pánem Bohem. Z některých situací nebo z některých výroků se až zdá, že se ta komunikace mezi Bohem a člověkem dostala na úroveň, která byla u Adama a Evy. Poslouchejte třeba výrok. Hospodin mluvil s Mojžíšem tváří v tvář, jako když někdo mluví se svým přítelem. Jak si to představujete? Je z toho možné pochopit, že se skutečně fyzicky potkali? Jo, z toho je to možné vyrozumět. Nebo nikdy nepovstal prorok jako Mojžíš, jemuž by se dal Hospodin poznat tváří v tvář. No já když to čtu, tak tomu rozumím. Jak čtu, tak myslím. Prostě museli se vidět, museli na sebe dokonce jakoby šahat. Jenomže jiné výroky, které čteme, to upřesňují, a je napsáno Mojžíšovi, nemůžeš spatřit mou tvář, nebo člověk mě nesmí spatřit, má-li zůstat naživu. Co nám ten výrok zase říká? Že tomu tváří v tvář máme rozumět jinak. Nebo ten text pokračuje, až dlaň odtáhnu, spatříš mě ze zadu, ale mou tvář nikdo nespatří. Zase bychom mohli říct, aha, tak on viděl siluetu. Jo? Jenomže když pak čteme, co viděl, tak popisuje Mojžíš charakter. Výrok tváří v tvář totiž neznamená to, co se nám na první poslech vybaví, protože tím mluvící, nebo ten mluvící a naslouchající se nedívají sobě navzájem do očí. Když Mojžíš řekne izraelskému lidu, tváří v tvář mluvil s vámi Hospodin nahoře z prostředku ohně, tak to je řeč obrazná, protože oni ho neviděli. Ale chce říct, váš Bůh je osobní, není to jako s pohanskými bohy, kteří tam někde sídlí. Jak to bylo v novozákonní době? Když Ježíš začal sloužit, tak nikdo ho nepoznal jako spasitele světa. Ale Boží slovo říká, ale proroctví svědčí o kom? No o něm. V kázání nahoře řekne překvapeným lidem. A sám otec, který mě poslal, vydal o mě svědectví.
Vy jste však nikdy neslyšeli jeho hlas, ani jste nespatřili jeho tvář a jeho slovo ve vás nezůstává, poněvadž nevěříte tomu, koho on poslal. Zkoumáte písma a myslíte si, že v nich máte věčný život a písma svědčí o mně. Když tady Ježíš řekne, vy jste neviděli tváři v tvář toho, kdo mě poslal, tak tady zas můžeme říct, Ježíš ho tváří v tvář viděl, protože byl u otce. A tak pro zjevování Božího slova začne Ježíš používat různé obrazy, metafory, podobenství, kterým lidé začínají rozumět a najednou se lidem otvírají oči, srdce, mysl a najednou řeknou, jak je možný, že někdo z Nazareta mluví takhle. A tak Ježíš se třeba podobenství o stavbě na písku a na skále snaží postavit pevný základ pro víru. Proč je tak důležité porozumět smyslu Božího slova? Proč je to tak důležité? Proč nestačí jenom číst, ale je potřeba taky rozumět? Máte taky zkušenost jako rodiče, kdy mluvíte k dětem a řeknete mu, prosím tě, rozumíš tomu, co ti říkám? Proč to chceme, aby ten člověk tomu porozuměl? Moje rodiče mě vždycky říkali, ty to máš tak jedním uchem tam, druhým ven. Jo, jako člověk slyší, ale nevnímá. Proč je tak důležité pochopit a porozumět Božímu slovu? Aby to přineslo ovoce, protože život věčný je v tom, když poznajete ho jediného života. To znamená, intelekt, vědomosti nezaručují to, že jsme dobře věci pochopili. Jaké nebezpečí hrozí těm, kteří mají víru postavenou na vlastním pochopení, jak bratr ten Wilson tady zmiňuje? Jaké nebezpečí hrozí? Že člověk jde potom svojí cestou a může se dokonce minout cíle. Dá se říci, že rozkvět a úpadek křesťanství velmi silně souvisí s tím, s jakou poctivostí se přistupovalo k Božímu slovu. A dějiny křesťanství jsou protkány zápasem o tu čistotu Božího slova. A vy znáte dobu středověku, dobu temna, kdy prostě ta církev se vzdálila od toho Božího slova, protože začala klást důraz na to vlastní pochopení, ale Pán Bůh přesto na svou církev nezanevřel. A používá další různé reformační skupiny, které vedou znovu a znovu zpět k písmu a k lepšímu pochopení Božího slova. Přesto byli umlčeni valdenští, byl umlčen Hus, Luther, Jednota bratrská a další, kteří přistupovali k Božímu slovu s otevřeným srdcem. Přesto ale Boží hlas umlčen nebyl. Mnozí lidé zemřeli, protože chtěli tlumočit Boží slovo, ale Boží slovo zůstává. On nenechal padnout to slovo, ale povolává znovu a znovu nové lidi, kteří mají vést k lepšímu pochopení evangelia. Byla taky zmínka o jméno Williama Millera. Úžasný student, pilný student. Co přesto Pán Bůh dovolil? Aby se do toho jeho bádání projektoval jeho vlastní směr. Přesto to Pán Bůh dovolil. Přestože poctivě a pilně studoval, nezabránilo mu to si tam projektovat to svoje přání, tu svoji touhu. Přestože, vy víte, že byl na velkých obavách, jak to prezentovat, jak o tom mluvit.
Pro tehdejší hnutí bylo nezbytné, aby se Boží slovo skutečně stalo živým slovem. Aby to nebyla jenom fráze, něco, co se bude jenom memorovat. A tak není překvapením, tak jak to bylo ve starém zákoně, kdy Pán Bůh potřeboval něco aktualizovat, tak co udělá Pán Bůh? Povolá proroka. Povolá proroka. A takhle vlastně Pán Bůh pracuje i s novodobou církví. Nebylo potřeba nové evangelium, ale co bylo potřeba? Nového pochopení. Porozumění Božímu slovu. A tak Pán Bůh povolává Ellen Whiteovou, která s velkými obavami přijala tuhletu roli a zařadila se mezi mnoho důležitých osobností, které Pán Bůh povolává, aby to Boží slovo skutečně znělo tak, jak si Pán Bůh přál. A vy víte, že to jednoduché nebylo ani pro ní, ani pro novodobou církev. Všimněte si, že Ježíš kritizuje Židy. Vy jste ty proroky, které jsem vám posílal, zabíjeli. Může to hrozit i nám? Že Pán Bůh nám pošle proroka. Pošle nám někoho, kdo nám má ozřejmit důležitost Božího slova a my řekneme, to my nechceme. A můžeme se dopustit úplně stejné chyby, jako Pán Bůh kritizuje Židy. Velkým nebezpečím i pro nás je přestat číst Boží slovo. A přestat ho číst bez zmocnění Duchem Svatým. Může se nám dokonce stát, že budeme znát z paměti celé části Bible. Dokonce budeme znát z paměti i citáty sestry Whiteové. Ale to ještě nemusí znamenat, že jsme pochopili Boží slovo. Protože to je velká Boží milost, je to velmi úzká spolupráce s Duchem Svatým. Člověk, který vsadí na svoji cestu, tak prožije to stejné, co prožili křesťané v roce 1844 a to je velké zklamání. A to my nechceme. Boží slovo je tedy základem a Ellen Whiteová může být a je velkou pomocnicí v pochopení zvěstí evangelia a my víme, že bez Ducha Svatého se stáváme hluší, slepí, se zavřeným srdcem. A tak i tehle ten modlitební týden nám může pomoct víc otevřít své srdce, mysl, mít jasnější chápání, ať nás Pán Bůh i tímhletím týdnem provede.